Ahoj, vítám tě u dnešního videa o čtyřúhelnicích. Koukneme se, jak měl vypadat domácí úkol cvičení 6 v pracovním sešitu na straně 39. Měli jste změřit potřebné údaje, vypočítat obvod a obsah rovnoběžníku. Já jsem si je očísloval, tak aby jsme mohli se o nich bavit. Takže máme za prvé a máme vypočítat nejdříve obvod. Obvod pro všechny ty obrazce budeme počítat stejně. O se rovná dvakrát součet vedlejších stran. Takže já jsem si tam v milimetrech změřil už velikosti těch vedlejších stran. Stačí tedy dopočítat. První, co tedy budeme počítat, budou obvody. A u toho prvního se obvod tedy vypočítá dvakrát A plus B. To znamená 23 plus 40. 23 plus 40. Přednost má ta závorka, obvod je tedy dvakrát, 23 plus 40 je 63 a pak násobíme dvěmi, takže je to 126. Obvod prvního rovná se 126 a počítali jsme v milimetrech. Takže tady můžeme doplnit O rovná se 126 mm. Jednička. Pokud jdem počítat dvojku, obvod zase vypočítám dvakrát součet těch vedlejších stran. A to je 35 plus 25. Obvod se tedy rovná dvakrát a 35 plus 25. Buď to jste to počítali písemně, nebo to dokážete z paměti. Takže tady vyjde 60 krát 2 je 120. 120 mm je obvod toho druhého obrazce. O rovná se 120 mm. Troj třetího se obvod rovná se 16 plus 36. 16 plus 36, 12, 1, 5 a krát opět 2 je 104 mm, takže obvod toho třetího je 104 mm. Samozřejmě můžeme se lišit jedním, dvouma milimetry podle toho, jak jsme to změřili, s jakou přesností, ale neměli bychom se lišit třeba o 10, to už by asi nebylo v pořádku. Tak obvod toho dalšího, 32 plus 32, to je 64 krát 2, to je 8 a 12, takže obvod je 128 mm. Obvod pátého, sečteme vedlejší strany, 22 plus 22 je 44 a násobíme dvěma. Takže je to, obvod rovná se 88 mm. A obvod posledního, 50 plus 25 je 75 krát 2. Je 150. O rovná se 150 mm. A máme vypočítaný obvod. Obsah, pokud budeme počítat obsah kosodelníku, tak víme, že obsah se rovná A krát ta odpovídající výška, takže výška na stranu A, to je jedna možnost, anebo vezmeme tu druhou stranu, ale násobíme výškou na tu druhou stranu. Takže tímto způsobem budeme dopočítávat. Stačí vynásobit stranu a odpovídající výšku. Ty já tam vyznačený a změření zatím nemám. Vyberu si třeba tu výšku, tu stranu 40 a k ní výšku. Už jsem si tady udělal přímku, ke které budu dělat kolmici. Takže udělám kolmici kdekoliv, třeba tady. A tohle je výška na stranu A. Její velikost, teda výška na tu zelenou stranu, to by byla asi strana B. A její velikost je 17-18 mm. Je výška na tu stranu zelenou je 18 mm. Pokud chci vypočítat obsah toho kosodelníku, je to 40 x 18. Takže obsah se rovná A krát výška na stranu A 40 x 18. Stačí vynásobit 40 x 18. Když to vynásobíme,
máme 0, 32, 0 a 4. Je to tedy 720 mm čtverečních. Obsah rovná se 720 mm čtverečních. Násobili jsme velikost jedné strany a výšky. A ta výška se rýsuje tak, že se udělá kolmice k té straně nebo k přímce, na které ta strana leží. Tímto způsobem si můžeme dodělat výšky u těch ostatních kosodelníků. Takže já si vybral tuhle stranu, prodloužil jsem si tu přímku a udělám kolmici k té straně až k té protější straně. A to je ta výška. Podobně tady jsem si prodloužil, mám tady stranu 35 mm, k ní udělám výšku, ta je kolma. Takže pokud počítám obsah kosodelníku, potřebuji stranu a výšku, tak to jste to měli v domácím kuloky připravit. Jedno, jestli vemu první stranu nebo druhou, ale vždycky ta výška musí být odpovídající. Takže tady je strana a výšku dělám kolmou k přímce, na které ta strana leží, takže ta může být třeba tady. A posledního strana a výška. Změřím velikosti těch stran. První už mám, ta byla 18, teda velikosti těch výšek. Tady je to 18, ne. Jo, 18. Tady je to 13. Tady je výška 20, 28, 19 a tady je výška 11. Jestli chcem vypočítat obsahy, stačí vynásobit vždycky tu stranu krát výška. Takže tady je to 40. Krát 18, to je 720 mm čtverečních, už jsme počítali. U dvojky 35 krát 20, 35 krát 20, 0, 10 a 7. Takže dvojka je 700 mm čtverečních. Pokud jste počítali v centimetrech, bylo by to děleno stem a bylo by to 7 cm čtverečních. Trojka 36 krát 13, 18, 1, 10, 6, 3, 468 mm čtverečních. Trojka, čtyřka, 32 krát 28, 16, 1, 24, 25, 4 a 6, takže celkem je to 896. To je ta čtyřka. S se rovná 896 mm čtverečních. Pětka 22 krát výška je 19. 22 krát 19, 18, 1, 18, 19, dvojka, dvojka, sečteme 418 mm čtverečních. A 50 krát 11, nebo 11 krát 50, 550 mm čtverečních. Takže strana krát odpovídající, nebo příslušná výška. To je vše, děkuji za pozornost a těším se na viděnou u dalšího videa. Ahoj.